Jste jel vozidlem? Jo, ne. Provedeme orientační dechovou zkoušku. Tak, znova. Takže výsledek je pozitivní. 1,6, takže budeme potřebovat na místo policie České republiky. Kolega je pod vlivem, jestli to dobře chápu, tady paní. Prosím? Paní, jestli požila. No, nikdo z nás nebude schopný asi jet. Dobře, v tom případě to vozidlo tady budete muset zanechat. Jasně, no. Jasně. Zavolejte si tu službu, aby vám to vozidlo odvezli, jo? Dobrý večer. Vyzývám vás k provedení orientační dechové zkoušky. A dlouze. Ještě. Jedna šedesát. Takže vlastně kamene zákona vyzývám, se trváte na místě, ale byste několikrát upozorněn, že nemáte řídit problém alkoholu, že si to auto přeparkujete ráno, až budete střízlivý. Rozumíte situace? To je zbytečné to. I just want to move my car there. Pane, několikrát jsme vám řekli, že nemáte dneska přeparkovat. Máte se vyspat a ráno. Sám jste to říkal, že přijdete ráno. Ptal jste se mi několikrát, já jsem vám to několikrát řekl. Měl jste do toho Superbu, protože byl opilý, tak pro něho přijel ten kamarád, který byl teda taky opilej. Jasně jsme mu řekli, že to vozidlo tady musí nechat, ať si zavolá otázku. Chvilku jsme si tady na ně počkali, protože bylo podezření, že pojede a taky, že jel.